Vítám vás v rezidenčním areálu, konkrétně v Břežanech 2, kde si nyní můžete pořídit bytové jednotky 2KK, 3KK a nebo 4KK. Jděte si je vybrat. Jednotka 2KK o užitné ploše od 40 po 57 metrů čtverečních. Byt 3KK od užitné plochy 74 až 83 metrů čtverečních. Bytová jednotka 4KK od užitné plochy 80 až po 102 metrů čtverečních. Volba je pouze na vás. Velkou devízou je i to, že jste v rychlém dosahu Prahy. A to buď to vlastním vozem, anebo případně můžete cestovat vlakem z nedalekých Roztoklad. Ke každému bytu si můžete pořídit vlastní parkovací stání. Už máte vybráno, tak na nic nečekejte, zavolejte mi a sejdeme se tady osobně. Mějte se fajn.